už nějakou dobu koukáme na Sibiřanovo video ohledně Adély a tak kyselýho Sibiřana jsem dlouho neviděl. Mně se nechce se vracet v rámci toho, co Sibiřan vykládá podobně, ale tři vtipy na to, že Adéla má invalidního přítele. Ten už ji neujede, ten ji fakt nemá jak z toho vztahu utíst a borec bude za vodou, protože minimálně ty pneumatiky na ten vozejk stály raketu. Tři vtipy na to, že je borec na vozejku, to mně přijde... <laughs> ale sorry, Adele vyčítá každou blbost, vykládá tady úplný nesmysl o chování zvířat a o pořizování si dětí. Fakt, to je fakt úlet, jo. Bude hlučný pře. Když je nespokojený, dá to vědět, což u tebe očividně byl. Nikdo by se mě asi ne. Co prostě vymluví všechno? Koupil, bylo to prostě všechno na rychlo. No a my jsme v noci, jako, aby to neviděli lidi, my jsme ho odvezli, vypustili do lesa. Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? To bylo, jak když my jsme zničili umyvadlo ve škole a já jsem pak. No, ho nechtěl strčit Já nevím, jestli si za to zaslouží teďkom Adélu, Adéla Bídu, protože Adéla tu Bídu už dostala a upřímně uh, teď si asi konečně zpětně ta holka uvědomuje to, co udělala a nevím, jestli zrovna teďkom je na místě jako vysmívat, jo, ale do, moje doporučení třeba pro Adélu, nebo co jsme se tady bavili s četem, tak doporučení pro Adélu je prostě, hele, ty nebo na sociálních sítích, hejbeky to s psychikou, hejbe to s tvým stavem, snaž se držet co nejdál, najdi si klidnou práci a buď prostě v pohodě. Adela je příliš málo chytrá na to, aby kočírovala tu toxicitu internetu, sama je potom toxická, protivná, zlá a to je prostě špatný a zlý. Tak já se divím, kámo, že ještě nehraje v Národním s tímhletím tyhle výkonem. Odvezli, vypustili do lese. Já se podívala si, jak reaguje a potom... A to byla největší chyba, co se mohla udělat. A, to... a, tak Borka taky jako by mohla, i ta druhá by mohla do, do národního s těma špatně skryvanýma emocema, jako je smích a podobně. Ne, to by... Mě větší chyba byla prodat svůj byt, který si koupila za milion a půl, tak prodat ho za 700 tisíc, protože nemáš jednak byt a pak si neměla ani ty peníze, protože se nastěhovala do bytu, který stál 40. Jako víš co, vypustit králík je problém, jasně, na druhou stranu, když to porovnám s problémem existenční krize u člověka, jako pro mě je jasná hierarchie vole lidí zvířata, takže to je podle mě v tvém životě minimálně byl větší problém jinde, no. A tohle byl každopádně také. Jo, to je pravda, že Adela udělala blbost, že prodala tam ten byt až za tak malý prachy, ale ona, ona jako v obecně uh, ona jako v obecně dělala hodně blbý kšefty. Co se týká ale Sibiřana, tak dlouho jsem neviděl tak kyselý video se Sibiřanem. Já se rád chytám každého slovička, ale má to nějaký důvod. Ale tady toto video mě přijde, že je prostě jenom simply hate. Jenom prostě té Adéle to natřít za každou cenu. A tady v chatu píše Anglanuk, že Adélu ten hate sežere. Jo, sežere. Jednoho krásného dne tu psychiku rozloží úplně do mrtě. Jenomže Adéla mě přijde jako člověk, který nechce jít do práce, do práce prostě nepůjde, protože si jednou čuchla k velkým penězům a teď jako správná hvězda na sockách si těm penězům chce čuchnout znovu zas a dál. To, byl králík... to bylo do zimy. Do domácí. Typ. ne, to byl králík venkovní Nelo, ty vole. Ona ochytlávala se někde toho králíka. To by byl zajíc, ne? Do, do dneška si se za to nenávidím. Prostě. Ne myslím si, ale dobrá. A kvůli tomu mě právě ty lidi na tom to tak nesnaší. Protože... Nejen lidi, nejenom kvůli tomu, nejenom kvůli tomu, rozhodně nejenom kvůli tomu. Jako všechny ty zvířátka, to nebylo jediné, že už bylo morčátko dále. A tohle opravdu není jediný voda Přihlásila jsem se vlastně na úřad. Jako kolovrátek, furt dokola a skutek utek, tak jsme o to požádali. Řekla překupnice s vlastními byty plus ten doživotní invalidní důchod na vymyšlené záchvaty, co jim prochází. Práce. A ono existuje to, že úřad práce jakoby dá jednorázově jakoby peníze na bydlení, aby si člověk mohl osamostatnit. Tak jsme o to požádali. A mamka nechce, aby si byla s ní doma, teď když... Vole, je ti... Kamo, Adele, kolik? 34? Něco takého? To chceš být doma s matkou? Já Ale jako na druhé straně, ono by to Adele docela prospělo, protože Adela je, myslím, jeden bod inteligenčního testu od toho, aby neměla občanku. Což znamená, buď to je to mírná mentální retrace, nebo něco takového, já si nejsem někom úplně jistý, nechci tady házet pojmama, ve kterých se nevyznám, ale si by řadne, ano, Adela by potřebovala péči a Adela by potřebovala být v dohledu někoho. Doslova ano. Doslova ano, protože pokud je sama a má tu možnost se rozhodovat sama za sebe, tak prostě dělá jednu blbost za druhou. Síbo, no tak. Můj kluk, přítel, partner, chlap, muž, ty si to, co jsem celý život hledala a snila, kam ona je zasekla v 15, ale jakože se vším. Ej. Hej, já si před chvilkou si řek, že ve 30 bydletů rodičů to není OK, chceš se osamostatnit, ale ale nemá bydletů rodičů, má se osamostatnit. A teď sám řekneš, že je zasekla v 15. Tak slova chápeš asi, proč u těch rodičů bude bydlet, ne? Nebo by měla bydlet. Q, IQ, vole, sociální dovednosti, racionální smyšlení, všechno. Dnes je to měsíc od vztahu, vole, takže spolu se od 15.9. super. Citáty. Existují pouze dva dny v roce, kdy nemůžeme udělat vůbec nic. Jedním je včerejšek a druhým je zítřek. Proto je dnešek tím správným dnem, kdy má člověk milovat, konat a žít. Dalaj láma. Proč to je v kvalitě? Jako kdyby to někdo screenshotnul, pak přemaloval do obrazu. Op Buď ještě vystoxik. Fakt, jo, to je to, co jsem, o čem jsem mluvil, ty jo, prostě. Nic není dobrý. Teď aktuálně se nic nehodí ani na Tak Takže s tím se mějte hezky, no, já to nedávám prostě. Já to fakt nedávám. Kopím, když má někdo špatné životní období a potřebuje se nastěhovat zpátky domů v lekvě v 50, dobrá, vole, v pohodě. Ona neměla špatné životní období, ona měla špatné životní rozhodnutí. A jakože vlastně. Špatný životní rozhodnutí tě přivede ke špatnému životnímu období. Jo, udělala jednu blbost za druhou, tomu se říká špatný životní období. Jenomže tam nebyl nikdo, tam nebyl žádný reality check, tam nebyl žádný backcheck, který by řekl, Hle, tohle dělá špatně. Sibiřané, ty vole. A ona to stále může zvrátit, protože věřte tomu, že kdyby se Adela vrátila a natáčela každý jeden den, streamovala každý den, udělá těch 40 aspoň, což v čistém může být třeba 35, 34. což je fur dobré. Odstěhuj se z Prahy, což ona vlastně už ani není v Praze, ne? ona podle mě někde tam zase ten ústecký kraj. Vole tam 34, to je paráda. Tu si na té hladině, že čáve se o tebe zase začnou zajímat a budou tě chtít dokrást, vole. Mm, sor jak noha. A v moment, co tě chce okras čáve v ústí, nebo v ostravě, hej, tak víš, že vyděláváš lové. Ty vole. A víš, jaký je rozdíl mezi čáve a romále? Sibo. Nebo si to tak čistě náhodou pleteš a otáčíš si to. A to dělo, ona tohle všechno by mohla mít. Když máš o, nemůžu, oni mají svý životy. A vám mě bude mi 31 let, že já se chci... 31, no, to je to samé. Samostatnit Teď pět, ona se chce ve 31 letech o samostatně sama, no mě je zle. Zvládneš to? A tady je hezký komentář, to si klidně pročtěte, ale s tím vozíčkářem, to si pamatuju. Kdo do teďka to úplně jako nez... S tím vozíčkářem, cože? Vybílila chudá děvče. Vybílila většinu sbírky pro vozičkáře, půjčovala si peníze, které nikdy nevracela, ponižovala své donátory, posmívala se postiženým, že některé umřelo dítě, obtěžovala hlukem sousedy v noci. Vše je na internetu, ano. Adéla si za to všechno může sama. Adéla si svůj životní, špatný životní období způsobila sama. A to je to, proč ona by měla být pod nějakým dohledem. Nic víc, nic méně. jo. Adéla prostě nemůže být sama, protože Adéla není schopná a natolik mentálně silná, aby se o sebe sama dokázala postarat. To je celý. Vládala, víš? Protože se bydlila vždycky s někým. Tam ona s ním mluví, jak v mateřské školce. Tak to Honzíčku, zvládneš se nepokakávat? No to teď si to nezvládal, víš, já to musela uklízet. Tohle je jedno z videí, ke kterým se si měl postavit, vole, protože tohle to já musím rozchodit, vole. To já musím rozchodit, dejte A to je celý video, to je celý video, tyjo. Sibiřané, co tě tak vytočilo, jsi takový kyselý dneska? Co? Mi minutku. No a nebudeš mít jako deprese nebo strach. Jako ty vole, ona podle mě chytrá na to, aby jí vůbec docházelo, jaké špatné věci se dějou. Bře normální člověk by měl deprese z toho, že prodá byt za 1,5, tak ho prodá za 799 a pak by šťastná ty vole, jak makléřka jí dává dárky, ty vole vínečko, no jasně, že jo. Já bych se nedělal, kdyby ta makléřka koupila ten byt, vole, protože to během týdne otočíš vole 3 čtvrtě milionu, jenom na tomhle. Protože někdo jo, je fakt, že já byt makléř, tak ten byt koupím, no. To je pravda, to je svatá pravda. Z tohle by měli lidi deprese. Z toho, že tě furt někdo opouští, že s tebou nikdo nedokáže být, vole, že se ti lidi smějí, že tě lidi nenávidí, vole, že si nechala zesnout své vlastní mazlíčky. Tohle jsou věci, ze kterých by někdo měl deprese. Že ne, Nelinko, opravdu nebude mít deprese z toho, vole, že bude bydlet s maminkou. Teď si něco tak bude točit morál. Nemám na to. Tak jako bydlet sama. Právě, že ne, protože pokud nějakou... Já ti tu normální práci, tak stejně bude jít do práce. Kámo, mě strašně zajímá, jestli práce. práci. Ještě na TikToku jsou nějaké další úryvky, ale upřímně vám tady prostě víc, co, já jsem k tomu upřímný, já už to nedávám, já už, já už nechci, vole, mě, mě vole Adela, já jenom vidím tu držku, a mě zle. Ale... No tak hlavně, že na tom za 23 hodin nebo za 24 hodin máme 140 tisíc views, síbo, odmaskoval ses. A budeš takovýhle teďkom pořád? Budeš takový jako kyselé, já dávám vám pod video odkaz, jo? podívejte se na to na celý, já to fakt odmítám, koukat celý znovu, dál, pořád, dokola. Eee, bylo období, kdy jsem si koukal, když jsem ho měl rád. Mám tady jeho merch, na Twitchi jsem mu posílal saby, jsem tam se mu hodil kilčo dončo, rozumíš a podobně. Pak bylo v období, kdy mě Sibiřan zklamal. To bylo, když si tady v obohušu Matušovi v rámci kontentu nahodil jenom tak do éteru, že je má tuž PDF. OK, proběhlo to videem. nebo takový, jako zazněl takový náznak, ať mě teda Sibiřa neposílá před soud, když má tu armádu advokátů a vyzná se tak v právu. A pak začala být totálně kyselej na OE volky, to jsem si říkal, že ho možná trošičku přešlo, to bylo potom, co se v jeho streamech začala obyvat i x a potom Mína. Pak to začalo. Jako kdyby se si potřebovali vyléčit nějakou ztrátu, že nám Mínuška třeba nedala. No v pohodě. A teďkom se koukám, že jsme to dotáhli na úplně jiný level, a to je budu kyselej, jak šťovík. Normálně jak 50 citronů v jedné pusince. Mm. Jo. Já nevím, já nevím. Já jsem na Sibíře na dlouho video netočil. S většinou se mi daří se mu vyhýbát. Sice na něm mám odběr, ale neskáče mi na úvodní stránce v doporučených, protože koukám na většinou úplně jiný témata, i ze streamem. Ale tohle toto mě přijde ubohý. Ubohý. Vysmát vozíčkáře třikrát za sebou. Pochopím jeden joke na kola, jo, nebo něco, hele, ty neutečeš. A, a dál stačilo. Toto je prostě marnost, jo. Toto, to, toto nevím, toto nevím. Nevím, nevím kam to chce si běžem takhle dotáhnout, ale... Myslím si, že to rozhodně nedotáhne na to, aby rostl tak závratně, jak rostl doteď. Co očeká, nevím, ale asi by se měl probrat a jít do trošku jako trošku bych řekl do takových jako středních vln. Toto bylo toxický a kyselý jak noha. Toto bylo jako v hodně, hodně, hodně dole. Neočekáváme od Cibíka spisovnou mluvu, znalost tématu, problematiky a relevantní argumenty vždy a všude, ale rozhodně bych nečekal, že se argumentačně dostane pod plochozemce. někde možná kousek nad něm, aby se mohl držet. To by, to by, to by, to by mohl zvládnout, ne? Dejte mi vědět, co si o tom myslíte. Ču, ču, čau, čo, čau.